Čau ty lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry GTA Online a dnes jsme tady v trošičku více početné skupině, protože je tady se mnou Kelo, Hail, Mori a Porty, čau kluci! Čau. Ahoj! A dneska, hele, nevím co od toho úplně čekat, asi bych to měl vědět nejvíc. Wow! Dobře. Dobrý, já si zase první, tak je to dneska tady máme závod takovejhle, můžu tomu říkat buginy? Ne, to asi není úplně bugina. Jo, já bych prerobený chrobák. Jsou takový buginky, takže jsem, no, já jsem odletěl pryč. Kde je červený? Já bych se tomu nebál, že jsi bugina. Dík. Dík, že jsi mě schodil. Máš začít, čau Kemo. Co tady děláš? A pro chrobák vedný. No a chlapci, měli bysme vyjet na Mount Chiliad a potom ještě snad dolů z něho. Ježíši Kriste. Takže... Okay. Takže to jako bude hustý. Pauza. Čau lidi, tady Kuba. Ještě předtím, než budeme pokračovat, tak dnešní video je sponzorované, jelikož jsem po delší době navázal spolupráci. Věřím, že to chápete, jelikož se do YouTube snažím fakt dávat maximum času a někdy to kvůli současné situaci ve světě není úplně jednoduché. A navíc si myslím, že by se některým z vás mohlo tohle hodit. Dnešní video je sponzorované stránkou Boosteroid.com, což je platforma cloudových her, na které můžete hrát ty nejlepší a nejnovější hry, bez toho, abyste si museli kupovat nový počítač nebo vylepšovat ten starý. Můžete hrát na počítači, který je 5, 6 či 7 let starý, klidně na Macu, či také na telefonu pomocí ovladače, což je super. Na nejnovější hry nepotřebujete novou grafiku, procesor nebo nejnovější Windows, stačí vám stabilní připojení k internetu, myš a klávesnice nebo ovladač. Nejlepší je, že Boosteroid stojí okolo 270 Kč na měsíc nebo okolo 1350 Kč na rok a za tyto ceny si pronajímáte svoje servery, přes které můžete v reálném čase hrát a ovládat je z vašeho internetového prohlížeče. Spustíte náročnou hru, ale pro váš počítač to bude stejné jako spuštění YouTube videa. Pak už se stačí jen přihlásit, nemusíte nic stahovat, za pár kliknutí máte přístup k více jak 50 hrám zdarma a k více jak 150 placeným hrám, které už můžete vlastnit na Steamu a dalších platformách. Největší herní cloudovou platformu Boosteroid.com máte v popisku videa, tak se tam určitě připojte, pokud si chcete tyto hry zahrát a my pokračujeme dále ve videu. Se zvědavý na ten závod potom dolů. Takže jsem dneska no, slyšel, že budou padat hvězdy. Počkej, kdo je tak daleko? Mori? Já jsem první. Ty jsi úplně ujel, my se tady vlátíme teďka, nemůžeme si odpustat. Počkej, ujel, kdo je první? Mori zdrhnul. Já nevím, kámo, já si jste Jakub, to je Jakub Istopro. Ne, Mori tak... Ježíš. Co, já jsem za tebou. Už jaká hvězda padala? Já jsem padal. Porty odletěl. Já nemůžu vyjet úplně hrabe. Tak nic, já jsem chtěl schodit. Já bych hvězda padala. Chtěl jsem, aby hvězda padala, tak nic. Wow. Hej Kubo, proč máš zase tu modrou barvu? Protože modrá je moje. Ne, modrá. Domluvili jsme se na tom, že to mám jenom já. Ne, jenom já. A co máš ty za barvu, Mori? Já žutou. Wow. OK. Teď já jsem překvapený z toho, že máš žlutou. Já žlutá a jdu wow, a já co se děje? Jo, máš žlutou barvu. Speciální barva. Hej, já jsem poslední, dobře. Dobře to auto jako háže. Lapping. Už nejsem poslední. To auto je hrozný na tady ten terén. Kde je poslední? Mori, ty jedeš asi jako full, ne? Aha, tak já nejsem poslední. Kde je poslední? Já jsem poslední. Já nechápu, jak jsi se nemohl vykotit ještě. Já to miluju tady ten terén, takže jako rally a tak dále. To je s tím autem, jo, ti to jede. To je dobrý rally. Jo, tak pojď, já jsem tady s tebou. Já jezdím v realitě rally, víš co, tak vím, jak se to dělá. Jo, takže ty víš prostě, jak tady to auto jako se hejbne, co to udělá. Přesně, kamo, ta jeho fyzika je předpovídatelná. Řazení taky moc dobrý. Automat. Vorticon, pojď sem. Chlapci, jak jste na tom dole? Já jsem druhý, no, já jsem teďka, jako od té doby, co tady Hail vyletěl z mapy dolů, tak tady s nikým nejedu teďka. Jo, takhle. Portikon, pojď sem. Ale mám takový nápad. Kam bych chodil? Asi potom na sebe nahoře počkáme, když tak všichni. Počkej, tak to teda ne. Dobře, tak dáme si tady takový dva závody. Tak počkej, já jsem na střeše momentálně. Já už čekal 5 kg. Jsi na střeše, konečně jsi tam nějak vykotil. Kamo, ale úplně debilně, já si myslím, že to uděláš taky, Kubo, tak tady. Tam, ty jsi tam měl takový ten hodně stoupací najednou, že? Ne, neměl, já jsem taky ne, kamo, jo, tady jsou ty dvě cesty, já jsem... O, mě to začalo hrabat, halo? Je to taky hrabe, kámo. Já se nemůžu rozjet. Hrabací autíčko, nebo rozjedeš se. Kluci, vidím cíl. Tak nejeď, jo. Stůj.
Hej, to auto nemá absolutně grip. Lol, tak já jsem se tady teďka úplně stupidně zasekl. To je hnusný. To se nám stalo taky. Jakube, aha. Já už jsem byl skoro u tebe, Mori, a najednou mi to prostě nejelo. Skoro u mě, teď jsi 27 sekund za mnou. Honza taky má. No jasný, ale tak jsem tady hrabal 15 sekund. Jakub málem králem. Myslíš, že by mě Jirka Král chtěl, Porty? Já nevím. Já to protože jsem Honza a málem králem. Takhle, já bych se spíš zeptal, jestli by ti někdo chtěl. Tady se koukneme na kluky, jak jim to jde. Hele, Porty už je u mě. To byla podpásovka. Tak kámo, já jsem se tady chtěl na vás podívat a já jsem tady zasekl. Porty čum, já jsem se tady zasekl. Kilo, já teď mám počkat nahoře. Jo, budem rád, děkujem. Tak jo. Jo, dáme, ale tak Mori vyhrál první část závodu, jo? Dobře, Mori vyhrál první část. Ty jsi nám fakt ale úplně kámo, brutálně ujel, kámo. Víte, co bych mohl udělat? Jet na zpátek za váma. A zhazovat nás dolů, no super. Ty jo, ne. Tam je ujíždíš. LOL. Ne. Kámo, já jsem nebyl, kámo. Já jsem tě viděl, Fix proletěl. Jo, hejle. Jako, to auto má grip a jede dobře, ale jenom když se rozjede, protože jinak mi to fakt nezabíralo. Hele, Jakube, přesně. Čus. Já tě nechám, jsem spadl prček po tom. Počkám tady taky s tebou. Počkej, ale to je 14. To je 14. teprve, kámo. Ze 41. Jo, počkat, okay. Já už asi vím, já jsem to trošku smetl možná. No, nechám vám překvapení. Ne. Dvě kola tam nejsou. Já tě asi pokoušu, Jakube. Dvě kola tam nejsou, něco trošičku jinýho, chlapci. Porty, čus. 4 kola. Čau. Ne. Co tam kolo je jedno, uvidíte za chvilku. Kolo mě. Tam už je poslední prostě. Kelo, ale tak co to je, tady to. Čau, já neskováváš. Au. Tak, ale jo, tady tak počkáme, já už v porovince, nazdar Porty! Ježiš, já mám dolů. Tak, Halo, mi se to nelíbilo jít dolů. Pomoc. Kelo, teď jsem tě tam viděl dole, hele, cesta je taková jakože, je lepší jet pomalu, já jsem zvolil tu pomalejší. Nechám. Hej, pomožte mi, je to kouře dolů. Hej, co tam děláte? Pomoc. Halo. Máš checkpoint? Nemám. No já... Ne, hej, borci. Co tam děláte? No čekej, my se tady čekáme všichni. Kluci jsem pod Kelo. Kelouši, pomalu je lepší, fakt pomalu je lepší. Já fakt nerozumím tomu, jak to Mori mohl takhle full jako plynem jet nahoru a že se nevykotil. Hele, Kelo je tady dřív jak Halo. Borza Moravec, legenda. Pěkně. Já jsem čekal. Jak jsem myslel, bože se. Tak jo, hele, byli jsme tady všichni. Počkej, ještě hejl. Ne, byli jsme tady všichni, už tady byl. Počkejte na Hejla. Porty se vrátil. No já jsem vrátil. Jsem, nebyl dobrý, tady. Můžem. Chlapci, já myslím, že nás ještě čeká mě. Něco zajímavého. Tak jedem. Jakube, pojďte. Jedeme, jo. Kámo, tak toto je lepší, když takhle jedem naraz. Kdo jste asi kutal, Kelo? Kelo to schytal asi ode mě, omylem. Dobrý. Kelo mi se prostě do dvojka kutálecí. Ne, ale tak tam byl problém, že Jakub baví to. Já se omlouvám, Kelo, já se omlouvám. Mori. Najednou ti to nejde, ten full plyn. Kámo, tak já ten nebyl jedinej kamen pokolí, že jo, na skále. Už Mori, to čekal, že tady bude kamen. Tam je malej šutr, bacha, který tě úplně rozhodí. Halo, ve stry proletěl kolem jistat. 50 km za hodinu, teda Kaporty. 1000. Čau. To 50 bych nech spíš jako. A 50 je málo. To je no. Ne, já to přeletím. Nice. Kámo, ne. Hopla. No tak to jsem v prčicích, tak jdu respawn. Já jdu taky respawn. Já jsem letěl jak raketa. Já jsem to viděl. Tam potom bych nevyjel tím autem zpátky. Jo, ty už jsi u mě, OK. Jedu na plnou. Já jsem si taky na respawn, vy. Jedu na plnou pažbu. Ty jsem udělal přesně, já jsem udělal za tebou. Jako. Pažbu, kámo. Hejle, tvoje přirovnání někdy jsou zajímavý. Hej, ten skokánek, riskneš to, Mori? Ne. Jo, mám ho dobrý. Mám ho. Jo, máš to prčit. Hele, Halus, já jsem se díval na tebe, že jo. Kámo, už je Porty mě předjel, no tak to už jsme se zase předjel Kelo, chápeš? Hej, ale borci, jsou tam takový dvě cesty. Ten skokánek, jestli někdo hecnete, tak jste borec. Jdu do toho. Dobře, jdu to udělat. Jdu taky. Počkat, já to nevidím. Skokánek, tenhle? Ne. Dáme ten dole, počkej, Kubo, koukej na mě, jo? Já to možná neuvidím, kámo, já to nevidím tak daleko. Tak to nepojedu. Měl bych to vidět. Jo, už vidím, už tam vidím, na ten skokánek. Já ho nevidím. Já
padám dolů. Takový velký šutr po levé straně. Hej, počkej, já tam skokánek. Jak tam letí dolů? Ty za ní nepotřeboval ten skokánek. Hele, chlapci, je tam takový velký šutr po levé straně té cesty. Trefil jsem ho, neboj. Počkej. Počkej, tady ten. Aha, hej, tak ten skokánek už jedu. Pojď, koukám se. Jo, port jede. LOL. Dobře. Ale já to netrefil ten checkpoint. No, to byla právě o tom, že to je celkem hard trefit pak. Bolo, ty když musíš pomalu strašně. OK, já už jedu, čekal jsem tady na vás dlouho. Kilo to radši opatrně, jo? Kilo letí. Kilo to letěl taky, já jsem to už neviděl. Neboj, mám druhý pokus. Dobře, já jedu. Já už jsem moc daleko, Kelouši, klidně to dej safe cestou. Ne. Ne. Kelouši. Je to těžký trefit. Ten kamení. Mori mu už asi pomaličku možná začíná docházet, co se tady bude dít. Ale já jdu za váma, kluci. Ne... I když mluvní a už mi to došlo. Ježi. Mám to. Já teda nevím, já si myslím, že to tak bude, jo? Asi. Počkej, o čem mluvíte? Já taky nevím. Tomi, ono těch cestiček nahoru je tady víc, no. Yeah. Jak jako nahoru? No. Já si teď nejsem jistý, kluci. Jakub si řekl, haha, uděláme dvakrát výjezd na mou čili já. Jo. 20 ze 41 checkpointů mimochodem, jo, tady dole. A ten Jakub včera v posledné H, dneska budu vtipnit na kluky, všechny stazy tady pro ně. Ježiš, no tak to je... Kamo, tak my teď jedeme jako pěší zónou, jo? Kamo, my teď jedeme pěší zónou nahoru. Jo, vy jdete pěšou zónou, no. Kilo, ty seš kde? Já zase spadnu, ty vole. Pojď, já jsem to dneska len do počtu. Ne, my na to nepočkáme, klidně. Ne, čekajte, fakt jde to. Hele, takhle, kluci, Mori vyhrál první závod nahoru, já jsem vyhrál závod dolů a teďka můžeme čekat na sebe zase a budeme mít další návrh. Počkej, jaký závod nahoru dolů? No jako by to tady takový rozdíl na takový etapy, no. Okej, dobře. Je to hodně dobře. Hilo, pojď sem, Hilo je přede mnou. No dobře ti tak. Tak to moment, tak já jdu plnej plyn a soustředím se, tak já nebudu zase mluvit. Ježišmarja, pano. No hele, už jsem se před chvílovce. Tepí! Jistě, že mi tam zase chce srazit! Kelo, podívej se doleva! Kamo, ne, ale nestráží mě, Halovec! To letí dolů, Keloši! Halovec, tak to nebylo pěkně hnusný teda. Ale já tě mám rád. Kelo, jeď pomalu radši. Ty má vidíš? Jo, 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 vlevo jsem. Na té jo, druhé části té hory. Hele, počkej. Ale já tady čekám, tady dáme zase start. Sedím, jak tam ten Kelo jede úplně offroad raketa prostě. Máš ten checkpoint, Kelo? Jak ti chutná můj prachař? Mori, jako... Jo, Kelo, já jsem u tebe. Pohodě, ale ještě přidej. WTF, to jsem vůbec nevěděl. Mori, když klikneš levý tlačítko na myši a, a děláš doprava doleva, tak to zatáčí. Kuba objevil novou dimenzi. Aha, to nevíte. To jsem taky nevěděl, co to je. A co? Kamu, že to zatáčí myší. Já jsem se tento týden dozvěděl to, že keď drží shift a CTRL a jo, jo, takhle, tak... aha. Vidíš to? Jo, to je pravda, no, Kilo. To jsem tě učil, co? Já. No, já jsem mu to říkal ne, to mi hovoril Jakub. Borci! Ty se tam nemůžeš dostat. Počkej, to auto ti jako líbě jde pozadu nahoru než popředu. Jo. To si děláš srát. Kdo kam zaspadáš? Jakoby ono tam jsou ty pneumatiky. Pozor, kluci, pojďte už. Už a Kelo už je tady, ej, chlapci. Tak Kelo, jeď. Počkej, Mori. Já se trošičku dávám za vinu. Protože jsem toho Kela předtím zhodil. Jako mě možná tak 25 minut náskok, tak mi prdbeně děte. Protože se sem nevejdem. Port, jedeš? Ne, jdu, já jsem se tady zasek. Tak se respavní. Se respavní. Kelo je první. Kelo je první. Jsem zvědavý, jak dlouho to udržíš, Kelo. Jak první, Kelo je první, Kelo je první. To prostě běží v hlavě, Jakube. Ale ty jsi teďka zapl největší tryhard, co můžeš, podle mě. Exactly. To dělá na schvál. Ne, on tady celou dobu trénoval, kámo, my jsme tady na něj čekali, on tam skákal ty a dával full power. Jdu, to už vědě, jako první. Ježiši. Já jsem tady vyletěl trošku. Tak jsem dead, no. Ty jsi mrtvej. Já padám. Kuba se zabořil. Kurňa. Čau, Kubo. Usměj. OK, dívej, už se tam by to, už se tam vyházeli trošku. A jo, hej, to je strašně těžký první. Se rozjet pak. Já budu první, uhni. Ježišmarja. Jo, počkej, jedu.
Ne! Hejle, ne! Ne! Chytej, ne? Jo, jasně, takže vy tam týmujete teďka vepředu. Netýmujem vůbec. Hej, počkej, hodíš, Mori, pojď. Kuba mě chytl jako správný kamarád. Ty krásu, tady no, ale těl jsem dolů, kámo. Kamarád. Porci, co tam děláš vzadu, ty vole? Jezdím. Kontroluje, ne? A jo, okej, Mori si nahodil první příčku. Tak, mám to, jsem tady na mou šiliadu. Mám to svět, ne, už. Ještě počkej na nás, ne? Ježíš, ale tak zase na portu budem čekat týden. Ne, on jede za doma. Jdi teď ty pro na tý rozbočce. Hele, já nemůžu říct, že byste ujeli, když já tam jako v podstatě zase nebyl. No, takový věci se stávají. Hele, musím taky nahoře. OK, a teďka už to bude... Teďka máme 10 checkpointů, teď už to prostě bude bez zastavování. Chalani, toto je zkratka. Kilo, ty jako pojedeš tam tu dma? Ještě říkáme na porci, ho. Jeden, pojď tady. Jeden. OK, poslední část závodu, poslední sjezd. Mám čiliádu. Pory, ty jsi mi... Cože, kámo? Počkej. Ty to trefíš, já ne. Ne. Já to netrefím. Kámo, mě taky. Vy jste mě... Počkej. Ale Kilo, tak jak já mám zkratka, hele. Počkej, to jsme se jako respavnuli všichni. Jo, jak ne. Porty! Počkej, já jdu tudy. Počkej, hejle, bacha, jo, opatrně, opatrně. Dávej bacha. Modrý je já jsem si úplně říkal, tak to je v prčících, teďka budu dole. Yes, to si. Znova budeš dole, Kubo. Ne. Mám checkpoint. Já ho nemám. Já musíš brzdit. Já ho nemám, mě to rozhodilo. Kilo má taky, nice. Já ho mám taky. Tak to už máte, chlapci. Já jedu zase z vrchu. Musíš hodně brzdit. Já jsem se snažil, ale to byl takovej... To bylo hrozný pressure od vás. Nemám ani šajnu, ale jsem šikovný, já vím, děkuji. Jakoby, když nad tím tak přemýšlím, tak ta cesta dolů je prostě horší než nahoru. Myslím si, že si asi reagovali za chvilku. Mě ten plot nezastavil! Ten plot nefungoval! Já jsem celý ten plot vzal sebou. Čau, pregázam. Kubo, Kilo, víš, jedeš proti směru, jo? Já, tam jsem má checkpoint, který jsem teď zobral. Že jsem měl ten checkpoint, ne? Kilo prej výjíždí a se nám učili, protože se mu to líbilo. Zkrátka. Marty Serus. Moris. Morty, Morty. Já už jsem zvyklý na toho Morty, jo, úplně v klidu. Byl jsi varovaný. Já byl jsem varovaný, pravdu. Dobrý, teď jsem to tady vzal zkratkou. Ale ne, kluci, vy jste hodně daleko už, podle mě. Jo, Mori tu jde pěkně po cestičky, já to strihám. Ne! U mě už je Porty. Okej, to jsem zvládl celku pěkně, děkujem za vás, koliko. Hej, ta cesta dolů je fakt víc hard než nahoru. Je hard, no. To jsi byl ty, co jsi letěl, Kilo. A prej, kdo by tam jiný s tebou byl? Já jsem tak chtěl třeba tady, Jakuba nebo někoho, víš? Někoho, kdo to vě. My jsme moc daleko, kámo. Já jsem čtvrtý, takže není tak daleko. Hej, tady jenom lehce skočit, tak to auto úplně ne. Kilo, Kilo, co tady děláš? Já jsem dole, jenom bych chtěl říct, kde jste. A jo, já jsem tady s Kilem. Predtím mi to vyšlo. Ale Kilo je strašně YOLO man, tady prostě skáče hlava yeah, no. To je pravda. Já jsem tam to nevykázal. Já jsem to blbudně zabrzdil, což byla trošku škoda, jinak by to znalo lepší. Hej hoši, tady dlouho není checkpoint, jo, tak dávejte bacha. Není to dlouho, no. Hejle, já vím, že tam není checkpoint, jinak by se nepoštěl. Já jsem ho vzal tak, že jsem sletěl dolů a objel jsem to ze spodu znovu. Uhal, takovej cheater. Šmarja, to není cheater, to je jenom jiný způsob legální. To je nelegální, že tady zasek teďka. To beru. Tam tudma ne, hele. Kdo to byl? Ne. Já no. Víc doprava, kámo. Dobrý, ne. Kámo, jste za mnou 3/4 minuty. No ty jsi hrozně ujel, a nevím, ty jsi fightil s Kelem a Kelo je najednou pryč a... My jsme se nefightili, teda samozřejmě jste se fightili, my jsme vůbec nekámo žili. Brutálně, my jsme vůbec nějak nefimovali, ale bude. Jo, Kubo. Po dvou kolech to úplně nejede, kluci, bych chtěl říct. Jede, Já bych chtěl říct, že jsem úplně dolar. Já tady dělám tričky přes most. Mám to dojet? Můžeš, ono to neodpočítá. Jo, no, ono to nedá odpočet, dokud tak nedojedou tři, myslím. Tak jo, dojíždím a Mori je první. OK, Mori vyhrál. Hej. Mori, ty jsi vyhrál kolik závodů? 2? 16. Ne. Hail 2 výjezdy, dva výjezdy a jeden sjezd. OK, good job. Hail bude druhej. Já jsem vyfermal druhej. Hail bude druhej. Uboj. Kuba bude třetí. Já ti dám prej, hail bude druhej, to je hezlý. Ne, já jsem tady sletěl, kámo. Pojď, to vyjedu. Yes. Nevyjedu, jsem dole. Já vidím cíl. Já už si jedu do cíle. Kubo, pogratuluješ mi? Nezvládl jsem to, asi ti pogratuluju.
Mě tě líto, tak si dej druhý. Mě by zajímalo, jaký rozestupy by jsme na sebe měli, kdyby jsme nečekali. Jako tvoje Kelo nám právě předvedl, jak mu jede motor. Tak jo, kluci, můžete mi pogratulovat, jeli druhý. Jsi tam dobře doskočil, jsem to viděl, ten jump. Jo, viděl, ok. Chlapci, jak jste na tom? Já nevím, prek jsem na tom, já nevím, kde jste ani. Proč jsem kývnul na to? Kolikátej máte checkpoint? Já mám 37. Ok, já čekám na vás. Já už dávám 20. pokus z toho zliez na ten jeden blbý checkpoint, který jsem trafil už takmer 3 razy. Ty jsi zase někde zasek, Kelouši, že? Ne. Kámo, tak kdyby jsi... To by Kelo neudělal. Prosím tě, já jsem se nezasekol, já jsem kotulat celkom pěkně. A počkej, ty lítáš jste... Kámo, Kelo! Kelo tady dělá YOLO, prosím. Počkej, Kelo, ale tam stačí fakt sletět z té hory a vyjet si ten kousek zpátky nahoru. Já vím. Pokusy už tu také boli, lenže já jsem nezastavitelná sila. To je Kelo, pravda, prostě to lavina jako tady z toho, to je... To potvrdím. Já se trošku rozběhnem, ale zastavit. Kamo narazí do stromu. Jo, tak to máme stejný. Ty to máš sice ve hře, já to mám v realitě, ale tak. Co? Že? Prosím tě, věděl bys si má hodit tuto 13 km talpo. Jasné. Dobrý skoky tady. Jsem zrovna zrušil mapu od Kela, který tam dělal asi něco podobného jako ty. Proč jsi to cíle? Počkej, ono se to začne odpočítávat. Hele, už vidí checkpoint, už ho cítí a už ho má. Pravý raz. Nice. A už vidím Kela, už se nám řítí. Porty, ty seš teda pěknej. Jsi vzal třetí místa. OK, pojď Kelo. Uvidím finish? Yes, uvidím finish. A tenhle skok byl Kelův klasický skok asi na každém checkpointu, který potkal. Nejen checkpointě, to bylo každých 25 sekund minimálně. Dal bych mu ale cenu za kaskadérství. To tady určitě vyhrál na tom mančináru. OK, lidi, pro dnešní video to bude asi všechno. Mori vyhrál 3 závody vlastně, které jsme si tak rozdělili. Yes. Myslím si, že to bylo celkem fajn, mě to bavilo na té hoře s tou buginou. Nicméně pro dnešního to bude všechno. Pokud se vám video líbilo, pleskněte tam like. Určitě si zaklikněte odběr, pokud ještě nemáte kanály kluku. Máte buď v popisku videa, nebo je uvidíte v názvu videa. A pro dnešek to bude všechno. Uvidíme se příště, mějte se hezky a čau. Čus. Ahoj. Hello. Mějte se hezky. Čus.